Takže zdar. Po víkendu pracovním jsem se rozhodl, že teda natočím tu výzvu od toho Tomina. Chtěli jsme teda jít semka, jenomže z nějakého neznámého důvodu má být pěkný počasí, tak to obehnali páskou. Takže musíme být i na trávě, to nám musí stačit. Tvé jméno je tvůj workout, je moje další challenge. Takže jdem na to, no. And I know she'll be the death of me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever young. This I know, yeah, this I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know you can't go. Tak to byl můj workout podle jména. Bylo to v pohodě cvičení, no. Jdem vymýšlet něco dalšího. Dík, čau.